Kolem 3 moří, tak se jmenovala cesta, na kterou se vypravili 2 mladí muži z Českého Těšína. Pro více než 6 000 kilometrů dlouhé putování použili motocykly zvané Pincek. Studenti Jakub Kaleta a David Pokrývka odstartovali svou cestu z Českotěšínského náměstí 6. července. Rok po své výpravě na Ukrajinu na babetách sehnali peníze díky grantu z Fondu Evropské unie od rodičů a sponzorů. Naplánovali jsme si cestu kolem 3 moří, takže jsme jeli přes Polsko k jednomu moři, potom přes Německo, Holandsko, Belgii až k Mont Saint-Michel, což byl vlastně asi nejzápadnější bod naší trasy. Tam jsme byli u druhého moře, potom jsme se dostali dolů do Saint-Tropez, kde jsme navštívili i to 3. moře a přes Monako a Švýcarsko, Rakouské, Italské Alpy jsme se dostali sem nahoru, potom ještě Maďarsko a Slovensko. Celá cesta měla přes 6 000 km, nějak 6 500 a trvalo to měsíc a 10 dní. Motorky jsou roku 1970 a 1974, takže je to 2x tolik, co máme my. A je to starý, jednoduchý dvoutaktní motor, výkon 2,6 kW. Člověk si na tady těchto strojích udělá skoro všechno sám, není tam žádná elektronika, je to opravdu jednoduché a když má člověk plochy šroubovat, tak s ní udělá výsloveně vše. Nejhorší problém byly prasklé špice na zadním kole u Davidova kola. To jsme už mysleli, že v Gdaňsku v Polsku skončíme, ale našli jsme inzerát, kde pán prodával právě náhradní díly a spravoval staré motocykly a měl poslední kolo, které už nestihl prodat, a tak nám ho věnoval, my se s tomu pěkně vyměnili a mohli jsme pokračovat dál. Potom jsme řešili ještě strhnuté zavity na spojkovém víku, že mi vlastně jakoby nefungovala vůbec spojka. Takže to bylo docela obtížné na křižovatkách, když mi to tahalo pořád motorku dopředu, ale nakonec jsme to nějak vyřešili. Nejzajímavější momenty byly třeba Omaha Beach, to byl takový hodně silný zážitek, když si člověk fakt viděl, co se tam asi stalo. Viděl tam člověk ten obrovský památník a spoustu jmén, kdo tam všechno padl. A potom asi Alpy, když jsme pokořili 2 500 metrů na Grossglockneru, to bylo opravdu šílený pocit. Lidi nás úplně obdivovali, nechápali, jak jsme tam dotlačili. Koukali, nevěřili, a co to je, ptali se na tu značku, odkud jsme a tak, jak dlouho jedeme a když jsme jim popisovali náš plán cesty, tak úplně nechápali, co to vlastně je. A jak jsme vyjeli na ten Grossglockner a tam se potkali hodně Čechů, jelikož to je taková meka pro motorkáře, dalo by se říct. Asi nejkrásnější to bylo na tom Grossglockneru, že fakt někteří prostě motorkáři na velkých motorkách přišli a říkali, hoši, fakt tolik jsme ani já neujel na takové velké motorce, jak vy tady na těchto motorkách. Tak to byl takový hřejivý pocit, že jsme to všechno dokázali. Jsme rádi, že jsme dojeli živí a zdraví a bez úhony hlavně. Přemýšlíme už na příští rok o nějaké cestě na 250, už na silnějších strojích, a zřejmě asi Rusko nebo někde na Nordkap, ale teďka už po nejbližší dobu nechci toho Pinska vidět. Doufám, že to vyjde a že všechno bude tak, jak plánujeme a že budeme mít podporu od lidí a od domova rodiny. Musíme poděkovat i rodičům právě od Kuby Kalety a mojim rodičům, že měli takovou výdrž a snažili se nám fakt pomáhat, posílali nám třeba peníze, hledali mapy, takže velké díky našim rodičům. Další informace, fotografie a videa o výpravě Jakuba a Davida ke 3 mořím najdete na webové adrese www.ibikes.cz.